jsme tak přirozeně si řekli, že bychom tu předpremiéru nebo první uvedení filmu měli udělat pro Trokavce a ten film sem vrátit. Opravdu zlomový vždycky moment pro ten film, protože člověk je s ním zavřený, že jo, rok ve střižně. A moc jako, jsme fakt zvědaví, co tady tomu řeknou. Já jsem třeba osobně velmi zvědavý na to, protože my tomu neříkáme dokumentární komedie, proto aby to přilákalo víc lidí do kina, protože si myslím, že to je opravdu film, který je dost legrační. A to je dáno tím, že ta situace prostě byla sama o sobě absurdní. My bychom chtěli Trokavci poděkovat za to, že pro nás uspořádal tuto projekci. Jsme rádi, že jsme tady. S mnohými z vás jsme natáčeli, chtěli jsme poděkovat i vám za to, že jste s náma měli trpělivost, protože jsme tady mnohokrát byli a strávili jste s náma spoustu vašeho volného času. Takže děkujeme Trokavickým, děkujeme starostovi Neoralovi. Tak my jsme si na začátku chtěli tu situaci nějak rozklíčovat, zjednodušit, tak jsme jako dvě hlavní postavy zvolili Tomáše Krvaňu, vládního lobbystu, a Jana Neorala, starostu Trokavce, který jako první z těch obcí udělal obecní referendum a byl jedním z těch těch lidí, kteří byli proti radaru. Jenomže potom jsme zjistili, že se ve filmu objevují další postavy. A nakonec se podstatná část toho filmu odehrává tady v Trokavci na Kolotě 718 vojenském újezdu a jedním z postav filmu se stal les. A nás zajímá, co ten les tomu asi všechno čemu říká. Na to jsme přišli ve střižně, že les je asi ta ústřední postava toho filmu, protože ten žampion, ten radar měl stát, že, v lese, celá ta válka se vedla o ten les. A tu pozici a toho lesa se nikdo neptal. My máme dojem, že les právě na rozdíl od lidí, kteří tak různě propadají právě takovým krátkodechým vášním, tak se nenechá jen tak jako ničím rozházet a že jsme si říkali, že se musíme na ty události taky tak trochu koukat jako nezúčastnění, že nemůžeme se nechat zatáhnout do toho boje, jako že vlastně nemůžeme se stát aktivistama na jedné straně té barikády. A bacha, ten obrázek ve skutečnosti je oleomalba 2 metry na metr, kterou Zdeněk Daněk, malíř, dost šikovnej a zajímavý umělec, dělal 2 měsíce. To je ten les, co letí tím vesmírem, to je houba a nemůže se udělat soutěžní otázku. Je to houba z Kolotů. Nevím, ale co to je za typ? Je to prostě rachejtle a trochu houba. To je přece vidět. Aha, to vidíte. Právě. A já nevím, jestli je to tím, že muži mají zálibu v kosmonautice, nebo v houbaření. Takže jsem prostě zvědavý, do jaký míry ty lidi přijmou to, že to je prostě legrační a že i třeba oni sami tam občas vypadají legračně, anebo my autoři jsme legrační, protože se tam ptáme nějakým nekoučeným způsobem. Jestli ten odstup od tématu přijmou. Jestli nejsou natolik ponořený, že by prostě nám to potom začali vyčítat. A těšíme se, že po tom filmu, když budete mít náladu, tak třeba nám řeknete, co si o tom filmu myslíte. A budete tady přichystáno malé a možná střední pohoštění a pivo. Tak budeme rádi, když po tom filmu tady ještě chvilku zůstanete, že se hned nerozprachneme.
A skončím tím, že ten dnešní film, i když, já už jsem ho kousek zhlédl, i když je místy úsměvný, tak by nám měl znovu všem připomenout, že to nejhorší, co může člověk udělat v odboji proti zvůli a aroganci mocných, je to, že neudělá nic. A přeji vám příjemnou zábavu.